Dne 18. září 2023 Pavel Šik uveřejnil na svém facebookovém profilu článek, ve kterém nás vezme do Afriky. Niger Vol. 11 Kongo Když jsem si to zavařil s tím Nigerem, tak to také dokončím, než se situace stabilizuje a budu o tom nadále informovat. Úplná novinka je, že podle zatím neověřených zpráv probíhá v Demokratické republice Kongo také vojenský převrat. Šířily se zprávy, že zatímco prezident země je v New Yorku, armáda přebrala kontrolu nad klíčovými objekty v hlavním městě. Vláda to prozatím dementuje. Některé jiné kanály to potvrzují s tím, že místní zprávy ukazují na velitele prezidentské gardy stejně jako v Nigeru. To by byla rána pro celý slavný Green Deal naší humanitní demokratické Evropy, protože přibližně 70 tisíc dětských otroků pracuje právě tam v extrémních podmínkách v těžebním průmyslu a zajišťuje kobalt pro naše nádherné litium iontové akumulátory, které nám zajišťují klid duše a zachraňují planetu v našich nádherných elektroautomobilech. V zemi se produkuje 72% světové produkce kobaltu, jenž je základem zelené energie. V článku o krizi v Nigeru, který byl 6. září zveřejněn v časopise Responsible Statecraft, Branko Marcetik uvedl to, o čem se málo píše v západním mainstreamu, že nigerská chunta, která svrhla vládu, výslovně uvedla, že převrat byl nutný kvůli neustálemu zhoršování bezpečnostní situace, kterou Niger a další země Sahelu trpí již více než deset let kvůli negativním socioekonomickým, bezpečnostním, politickým a humanitárním důsledkům nebezpečného dobrodružství NATO v Libii. Marcetik píše, že Kadáfího svržení nejenže přimělo stovky tuarešských žoldnéřů, kteří byli jeho zaměstnanci, k návratu do nedalekého Mali, ale také způsobilo odliv zbraní ze země, což vedlo tuarežské separatisty spojení s džihadistickými skupinami a zahájení Ozbrojeného povstání v zemi. Toto násilí brzy vyvolalo vlastní převrat a samostatnou francouzskou vojenskou intervenci v Mali, která se rychle proměnila v rozsáhlou sahelskou misi, jež skončila s donucení až po devíti letech, kdy byla situace podle některých názorů ještě horší, než začala. Po převratech v Mali a Burkine Faso byla Francie donucena stáhnout své jednotky. Kadáfího svržení. Otevřelo stavidla rozsáhlému extremistickému chaosu v celé oblasti Sahelu, napsal v roce 2020, vysloužili vyšší důstojník zahraniční služby Mark Venting, přičemž libijské zbraně byly vysledovány ke zločincům a teroristům v Nigeru, Tunisku, Sýrii, Alžírsku a Gaze. A to nejen střelné zbraně, ale také těžké zbraně, jako jsou protiletadlová děla a rakety země-vzduch. Co se týká aktualit z Nigeru, Ministerstvo zahraničních věcí Nigeru zrušilo platnost více než 990 diplomatických pasů. Šířily se videa, kde byl francouzský velvyslanec odváděn muži v uniformách a mnozí doufali, že již opouští zemi. Pátek se ale Macron vyjádřil, že francouzský vyslanec žije dál na francouzském velvyslanectví jako rukojmí a obvinil vojenské představitele z blokování dodávek potravin pro tuto misi. Velvyslanec prý chudák žije z vojenských přídělů bez čerstvých máslových croissantů, což je skandál. Je docela komické, když prezident Francie Velmoci, která patřila k hlavním strujcům libijské změny režimu a je tudíž i vyníkem současné situace, si nyní stěžuje na epidemii převratů. Mali, Burkina Faso a Niger podepsali v sobotu chartu o vytvoření obrané aliance nazvanou Alliance of Sahel States. Vojenského bloku podobnému NATO útok na svrchovanost nebo územní celistvost jedné země bude považován za agresi proti ostatním zemím, uvádí se v dokumentu, který signatáře zavazuje k vzájemné pomoci, včetně vojenské, v případě útoku na některou z nich. Burkina Faso tento týden dodala Nigeru dalších 265 kamionů potravinové pomoci a zvláštní vyslanec Číny pro africké záležitosti se setkal s vůdcem nigerské chunty generálem Tianim. Zřejmě se v pozadí uzavřela jakási dohoda, protože Al Jazeera informovala, že americká armáda obnovila operace v Nigeru. Po více než měsíci podle velitele mise se opět létají z leteckých základen v zemi bezpilotní letouny a další letadla od červencového převratu byli američtí vojáci uzavřeni na svých vojenských základnách. Pokud bychom spekulovali, buď by to mohlo znamenat, že junta úspěšně vytvořila politický rozkol mezi USA a Francií, a nebo bychom mohli usuzovat, že USA stály za převratem s cílem podrazit Francii v Nigeru nohy. Každopádně fakt, že americká armáda začala opět fungovat a fakt, že doposud jen ústní sliby o pomoci Nigeru ze strany Mali a Burkina Faso v případě zahraniční intervence se nyní smluvně ukotvily, naznačuje, že pravděpodobnost takové invaze klesá. Podle neověřených informací v současné době probíhají jednání mezi Mali, Burkinou Faso a Nigerem o možném odchodu těchto zemí z ECOVAS což je hospodářské společenství západoafrických států. Dnes 17. září 2023 Pavel Šik uveřejnil článek, ve kterém poukazuje na příčiny současného stavu afrických států. Barack Obama vystěhl v principu přesně atypicky chování západu. Jako prezident rozhodnete o rozbombardování na ropu bohaté země, kterou sice vede tvrdý autokrat, ale umistňuje se v indexu lidského rozvoje OSN výše než kterýkoli jiný stát v Africe, která má dobrou národní infrastrukturu která ji chrání před povodněmi a jinými přírodními katastrofami, která na jihu čelí subsaharské Africe s jejími problémy, která spolupracuje na boji proti al -Kaidě. rozhodnete, že ji rozsápete na cimpr -campr. Rozhodnete o útoku NATO na Libii, falešně označeného za humanitární intervenci, která má údajně zabránit plánům na genocidu a masovému znásilňování pokojných demonstrantů Kadáfího vojáky. Rozhodnete vyzbrojit a pomoci povstalcům s rozsáhlými vazbami na al qaidu zabít libijského vůdce, což zemi okamžitě uvrhne do násilí, chaosu, extremismu a nestability, která trvá dodnes. Později vyjde najevo, že mocnosti NATO věděli, že v té době podporovali vražedné džihadisty napojené na al Qaidu. Rozhodnete tak přesto, že Amnesty International a vyšetřovatel OSN pro lidská práva několik měsíců předtím poukazují na skutečnost, že důkazy o údajných zvěrstvech, kterým měl zásah zabránit, se prostě nedali najít. O několik let později, v roce 2016, v době, kdy svět už dávno zapomněl Výbor pro zahraniční záležitosti Dolní sněmovny Spojeného království zjišťuje, že argumenty použité k ospravedlnění intervence v Libii nebyly podloženy dostupnými důkazy. Nikdo vás ale neodsoudí. Žádná hlavní média nepíšou o tom, že jste tím zemi uvrhli do chaosu, že jste tím rozbili celý Sahel, že z té rozbořené země a přes ní utíkají deseti tisíce lidí do Evropy, protože jste protrhli val. Dvanáct let poté už jako bývalý prezident můžete na Twitter napsat, že vaše nadace pomáhá právě tam. A můžete vyzvat lidi, aby jí posílali peníze a americká média uznale pokyvují hlavou, jak to s tím světem myslíte dobře. A tak je to se vším. Je nutné poznamenat, že hlavní strůjce Libie je Hillary Clintonová. Ještě v roce 2009 Mutasim Kadáfi, syn autokrata, poradce pro bezpečnost, navštěvuje USA a setkává se s ministriní zahraničí Spojených států Clintonovou a americkými senátory Johnem McCainem a Josephem Liebermanem. Při té příležitosti o své zemi říká, na západě je 60 milionů Alžířanů, na východě 80 milionů Egyptianů, máme před sebou Evropu a na jihu čelíme subsaharské Africe s jejími problémy, tvrdil tehdy, že by mohl nakupovat zbraně z Ruska a Číny, ale chce koupit materiál ze Spojených států. Píše o tom byl Telegraf, byla to především Hillary, co tlačila na baraka kvůli intervenci. A jsou to právě senátoři John McCain, Joe Lieberman a John Kerry, kteří tehdy tlačili na vytvoření bezletové zóny. Byl to neoficiální poradce Hillary Sidney. Blumenthal, který tehdy ujišťoval, že po Gaddafiho pádu by se v uvozovkách omezená, ale cílená vojenská podpora západu v kombinaci s identifikovatelným povstáním mohla stát novým modelem svržení blízkovýchodních diktátorů a přesně ten scénář byl použit i v Sýrii. Kdyby Rusko v roce 2015 nezasáhlo, aby zabránilo svržení Damašku, Sýrii by pravděpodobně postihl stejný osud jako Libii. Ve videu, které bylo uveřejněno po smrti Kadáfího, je vidět, jak Hillary Clintonová říká, my jsme přišli, my jsme viděli a on zemřel. A pak se směje. To je ta odpovědnost za svět.